Tak ještě jednou vás všechny zdravím. Naším hostem je, jak vidíte, anebo víte, rodačka z Rakovníka, objev roku 2009, téměř držitelka, tedy skoro držitelka cenitálie, členka Davidského divadla, tanečnice, princezna, žena v běhu. Veronika Kekkubařová, tedy Kubařka, jak mi říká. Ahoj, Verunko. Ahoj, Teresko, zdravím všechny. Teda, my mimo Davidské ti tak říkáme, říkají ti tak i v Davidským. No, v Dejvicích se spíš teď chytli toho keka, takže mi spíš říkají jako ke kekounová, kekovka, gekonek kekonek a takový různý strandy jako na to jméno. No. Ano, tak vidíš, tak my tě pořád máme ještě za kubařku. Ano. My co jsme to tak rychle nechytli. Prosím tě, já právě tebe se na to zeptám. A ještě jsem se na to vlastně asi žádné své kolegyně neptala, protože eh, ty máš zatím, myslím, nejširší úsměv, který jsem tu měla. Opravdu výrazný. Pořád to tak je, že se mladé, půvabné a usmívající se herečky lidé ptají nebo jí říkají, no, vy se má. Vy se usmíváte, vás nic netrápí? Uh, ptají, ptají, ale rozhodně je to tak, že ten úsměv není pořád. Mm. Já ho mám tak, jako, myslím, daný trošku od rodičů, že mi ho tak, mm. jako, dali do vínku, ale. Um, Dost často se mi i nechce usmívat, a myslím si, že to je, jak každý má nějaký druh obrany, tak i moje obrana je někdy úsměv, aniž bych si to uvědomila. Že, že dokonce víc, než tě k tomu vede pocit. Jo, přesně, přesně tak. Ale vlastně zažila jsem si v životě takový situace, že vlastně. Když jsem se přestala usmívat, že už to fakt nešlo, že jsem mm. nechtěla, že se mi pak strašně jako vracelo to, ale teď tě to sluší víc s tím úsměvem. A usmívej se, a proč se neusmíváš, a takhle ti to nesluší. Že vlastně jsem jako, se začala stejně usmívat a tím jsem si vytvořila ten návyk toho, že se usmívám za všech okolností. Já to jinak Runko rozhodně nemyslela, že bych to vnímala jako návyk. To chraň pánu. Ne, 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 to já si že to tak znám, jako spíš... jsem taky vlastně usmívavý typ člověka od, od mala. Jako, a dokonce také jsem často jako uh, pocity a zábrany řešila vlastně Směvem, smíchem, bych uh -huh. třeba srdce plakalo, tak proto jsem se vlastně ptala a rozumím, že vlastně ten úsměv je potom tématem. Ano, buď proč ho nemáš, nebo proč ho ano, máš. Ano, přesně. Ale to... jako velmi často, zase musím říct, že velmi často je opravdu jako proto, že se mi chce smát, protože mě se chce na život usmívat a na spoustu situací uh -huh. se snažím dívat spíš pozitivně a s úsměvem, protože vnitřně mi to dělá líp, než se rozčilovat. Uh -huh. No a tak jestli smím teď úplně to vyvážit, druhou otázku. Kdy se v životě nejvíc plakala? Nebo kolikrát fakt nejvíc? I třeba jako dítě, víš, třeba kvůli pětce, já teď ne, nemusíme jít úplně já ho... tragiky, ale... První, co se mi vybavilo, když jsi to řekla, tak se mi vybavil pohřeb babičky mojí, takový hmm. důležitý ženy v mém životě. Kdy hmm. Když si pamatuju, i si to pamatuju, ale i mi to rodiče vyprávěli, že jsem... A to jsem z toho neměla úplně rozum, jo, jako dítě, že jsem vlastně nechápala, kam odešla, že už se nevrátí. Já, kolik ti bylo tak já právě, přesnám. právě si Maličká, nedecháš, prostě. Myslím, že třeba, víš, kolik mi mohlo být, jako předškolačka. Myslím si, že nebo předškolačka je takhle. Pět. No, hmm. tak že jsem byla, že jsem byla jako v doslova flekatá třeba v obličeji, jako hmm. že jsem vlastně plakala tak, až až to tělo na to reagovalo no. i jako venku. Tak to si pamatuju, že byl velký pláč, že to byl velký smutek. Řekla si, že jsi si neuměla představit, kam šla? No. Potom někdy si zpředstavila, kam šla. <laughs> jo, tak jako to, to, se trefuji zrovna do takových velkých témat, rovno na začátku, ale já nevím, mi to tak přišlo. Ne jo, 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 ale protože ta smrt jako je pro mě nějaký téma, který tak jako celoživotně asi řeším, protože nemám ji asi úplně zpracovanou a jako celý život to tak, to tak zkoumám i z těch různých alternativních hledisek, jako jestli je možný, že ta duše někam fakt odchází hmm. a někdy se vrátí, nebo jestli to není možný, nebo jestli to je jenom fikce, jestli tomu věřím, nebo jestli v to jenom doufám. Hmm. A tak to jako zkoumám celoživotně, hmm. dokud než žiju, <laughs> tak to zkoumám, jako co, co to vlastně pro mě. Protože a pro kdo leti, ví, jako, jestli to pak bude zkoumat. Protože ví, kdo ví, jestli to tady? pak bude no, což je takový znejištění toho všeho právě, co člověk jako vlastně, uh, zjišťuje třeba. Ale no, je to, je to zajímavý téma pro mě. Je, určitě. Tak nás čeká ještě spousta témat s Veronikou Kek, Kubařovou, Kubařkou, Kikovkou, Gikonkem, jak nám řekla. Za malou chviličku dáme si jednu pěknou písničku a já se tě potom neboj zeptám, kdy jsi naposled plakala štěstím, jo? Dobře, se zase vyvážíme. Dobře, ano, děkuju. Veronika, to je krásné jméno krásné herečky Veroniky Kek Kubařové, našeho dnešního hosta. Tak e, předeslala jsem ti tu otázku, tak stihla si, si vzpomenout, kdy jsi naposled plakala štěstím. Jež teď se trošku odplula, odplula od té otázky mezi tím v té písničce. tak nám, ale... že říkám, si odplula, to nás taky zajímá. No tak jsem odplula k těm písničkám, jak jsem se ptala, jako, jak to probíhá s písničkami, protože já jsem opravdu jako, jak to je něco pro mě novýho, jako i ty živý přenosy třeba na Star tak tak živý přenos, jako i v tom rozhlase, tak já to vždycky hrozně zkoumám, ten mechanismus hmm. mě to nezajímá. Ale když jsem naposledy uh, brečela štěstím si pamatuju, že mi fakt trošku vytrskly slzy, když jsem viděla ty desítky odporoty jo, hmm, jako na Stardance. Že to je teď aktuální moje téma, velký životní, velká jako oblast, která mě ob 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 obklopuje. Hmm. Takže tam se to stalo asi, no, že mi tak jako vytrskly trošku sl slzy. I tam jsem se tě na to zeptala, ale ne každý uh, to musí vědět a sledovat. Uh, si rozesmívající se herečka na jevišti takzvaná, my tomu tak říkáme, omlouvám se, jako odprdávačka. <laughs> Jo, mám k tomu jako sklony, vůbec mě to neuráží, mám to hrozně ráda i jako herečka, i jako divák. Když, to není, když vidím, že to není záměrný, že ty lidi se snaží, protože je to takový vděčný, jo, lidi to mají nesmí rádi. Nesmí to být schválnost. Přesně, nesmí to být schválnost, ale když se to podaří, tak jsem schopná se koupat v tom smíchu jako dlouho, bez ohledu na to, jak trapný už to je a, a užívat si to, že se prostě všichni smějí a nemůžou se nikde chytit a nikdo už neví, kde to skončilo ten dialog, ani lidi, ani ani herci. Takže jako jo, baví mě to. Když se to stane a je to opravdu autentický v ten ano. moment, tak mě baví ten moment toho společného smíchu diváků mm. i herců a ty mm. nepředpokládaný situace. No, tak aby ne, to je dost hezká situace to... a hezká chvíle. Kdo je u vás v divadle v Davidské, mluvím o aktuálním tvém angažmá, největší takový ten záškodník, co to jako rád dělá a třeba se sám ani neodprdne, pardon, musím to říct, to je termínus z technikus. V jo, říkáme tomu tak, potvrzuju, potvrduju. Um, já přemýšlím, ale oni opravdu v Dejvicích, jako teď to bude vypadat hrozně, jako tak jako. Jako, šk, jako školský, jo, ale oni jsou fakt strašně poctiví. Oni jako, ještě navíc to Davidský, jak je fakt malinký. Jo? nezlobí tam někdo, prostě. moc se ne? tam jako nezlobí. Zlobí se trošku na zájezdech, kde jsme najednou jako dál od těch lidí, že jo, protože opravdu ještě i v rámci svícení, tak ta, na, ta naše scéna většinou musí zůstat hodně utopená, jako by na zájezdech, v tomhle. Světelně, to, ano, světelně. Ano, ano. Takže jsme od těch lidí často fakt třeba i 15 metrů, jo, jakože opravdu je před náma ještě dlouhá cesta, než se potkáme s těma lidma. A tam je prostor pro to utrousit sem tam nějakou poznámku, kterou divák samozřejmě neslyší, ale slyší kolega. Polevit, uvolnit oproti tomu nejvíc. Polevit, skrénu, okomentovat ano. nějakou nepovedenou repliku nějakého kolegy, pro, přeskočenou repliku, že jo, a to se nepovedlo úplně, víte? Jako. <laughs> Takže tam se potom jako trošku odprdáváme. Ale, ale jinak jako nějaký úplně zásadní věci, které jsem třeba zažila s Matoušem Rumlem v Mladý Boleslavi, když jsme byli spolu v Angažmá, tak tam se úplně nedějou. Hmm. Ty jsi dostala nabídku, nebo respektive podepsala si smlouvu v roce 2020. 2015, už o dva roky dříve si tam zkoušela Vrackovi, mm -hmm. Ninu Zarečnou, ty víš, čím si koho zaujala, takže přišla nabídka na angažmá, protože já myslím, že to je soubor, který si málo koho mezi sebe pustí a určitě si musí být velmi jistý, že tam toho člověka nejen herecky, ale i lidsky chce. No, mám takový střípky, co kdo říkal, mm -hmm. jako protože tam probíhalo určitý hlasování, který Vážně. probíhá jako vždycky, když se přijímá... referendum. Ano, referendum, <laughs> přesně referendum Davidského divadla o přijetí nového člena, který probíhá vždycky, když se tam někdo má mm -hmm. jako přijmout, ať na hostování nebo, nebo na, na stálý angažma. A vím, že určitě hrálo v tom roli to, že jsem otočila s Ivanem Trojanem, velkou věc mm -hmm. v české televizi ve, ve filmu Dívka a kouzelník, a to, to je ten objev roku, věc, ten, v roce 2019. To, to zase jsem dostala tu krásnou cenu. A režíroval to Juraj Herc, Jirka Macháně, výborný kameraman, dělal kameru a točili jsme ještě na film, což byl taková jako velká věc. Takže to jsem točila s Ivanem, tam odsud mě znal Ivan, Jarda Plesl mě znal z filmu Můj vysočený deník, který jsme spolu točili a taková krásná věc, že Klára Milíšková, která mě vlastně osobně vůbec neznala, se dívala na, na, nějakou show televizní, kde jsem byla host, ona mě tam viděla a Jarda Plesl mi pak nabonzoval právě, že když se hlasovalo, takže ona říkala svým typickým, svou typickou dikcí, e, to je velice zajímavá osoba. <laughs> takže nějakým způsobem si mě zaujala prostě v televizní show a tím pádem jsem dostala asi dostatečný počet hlasů, abych byla jako přijatá. Hmm. Tak navíc říkám, už tě vlastně znali z té niny zaračné, nebo tohle probíhalo ještě před, ještě před To je úplně, tohle úplně to už než Takže vůbec, jí, jí, jí. Než vůbec mě mě ano, než jsem mohla vstoupit na vstoupit. To je ale asi hezký pro herečku potkat se zrovna právě s takovýmto titulem, ale nemrzíte, že vlastně teď doba, asi krom Davidského divadla, kam se chodí na vážnější tituly, a jak jsme slyšeli, vy to držíte, vy to nepouštíte, takže právem to nabídnete, že vlastně není doba úplně nakloněná dramatům a vážnějším tématům že jí tolik chtějí komedie. Já si myslím, já proto mám pochopení. Já mám hmm. velký pochopení, protože lidi chtějí komedie a když se někde něco jako označuje za komerční, tak já trošku, já, se to, já to vlastně nemám moc ráda, to označení. Já jsem v tomhle taková, jako, a to se ani, asi v divicích u nás nenosí, jako, ale já si myslím, že všechno má svoje místo, hmm. jo, i pro ty lidi. Ale myslím si, že to má být vyvážený, že má člověk hmm. mít možnost šáhnout i po tom vážnějším, po tom, co není úplně jako po, po srsti, takzvaně. Hmm. A to si myslím, že je dobrý nabízet a že to nabízíme. Ale mám pochopení, pro oboje. Ale je pravda, že ta doba je, myslím si, jako velmi vstřícná k nám, ale zároveň hodně těžká. A hmm. prožíváme hodně těžkých příběhů, jako i celosvětově. Takže je jasný, že lidi, jakoby, je to trošku těžké se usebrat na to vážný téma. Ale zároveň je v tom spousta potom rovin, který se spojují právě s těmi našima životama a který zase si ty lidi můžou odníst a trošku si s tom divadle třeba i ulevit, že to nejsou jenom oni, kdo mají ty příběhy takový těžké. Jak jsme živě v éteru, v blízkém setkání s Veronikou Kek Kubařovou, tak ačkoliv si vlastně někdy toužím povídat, a, nebo se to dokonce vyvíjí, tak mě ty písničky ovlivňují. Takže jak tak, tak vánočně zazněla taková vánoční písnička, tak mě to na chvilinku odvedlo od rozpovídaného tématu, což jako ženy určitě zvládneme. A naši posluchači docela určitě také. Já si tě jako umím představit, že ty ještě v sobě budeš mít ten. Ty, jako ten původní vztah k Vánocu. Myslím, umím představit, že umíš prožívat Vánoce. Protože nevím, jestli to v dnešní době úplně každý umí, jestli to ta, ta špatná komerce jako nezavalila. A ty mám pocit, že to umíš. Jo, já nevím, jestli to umím, ale i se o to trošku snažím, hmm. aby to tak bylo. Jakože pro mě je to prostě, pro mě jsou Vánoce vlastně opravdu blízké setkání. Hmm. Jo? Jako z, z, nějak sama se sebou, protože mám čas a nehraju s rodinou, s kamarádama, protože se vracím i do, do Rakovníka, do svého rodného hmm. města. Takže je to pro mě víc samozřejmě než o těch věcech a o tom třpitu, tak o těch lidech. Ale zároveň mám třeba ráda, ale to už třeba zase se mi úplně nedaří, i ty zvyky, jako napít to cukrový oslavit hmm. tu hojnost, jako toho, jako nebo připustit si ji na, na část toho roku aspoň takhle ji oslavit, nějaké uh, nějaký zvyky zaspívací koledy, jo? i když s rodinou, která třeba ne všichni chtějí zpívat, tatínek neumí zpívat, ale všichni se zaspívají, na chvilku se spojí v té jedné melody. Takže tyhle věci si myslím, že jsou jako fajn a že je důležitý, být třeba s nějakým humorem a nadhledem, ale jako je dodržovat a úplně je nestrácet. Hmm. Jako i třeba se opravdu staneš k nějaké bilanci uvnitř? Že si, že si, fakt třeba sedneš a řekneš si, tohle se povedlo, tohle se nepovedlo. Začne to Nová Vánoce a končí to Silvestrem, tahle moje bilance. by v tom času v svátečním vlastně se mi to fakt děje většinou. A i třeba dělám jako to, že se zkouším jako napsat třeba na papír, co už hmm. bych v životě, jako, co už bych tak jako opustila. Jo? I třeba svoje nějaké věci, jako že věci nebudu dramatizovat a tak. A který třeba zase bych ráda jako přiřadila, že třeba budu zodpovědnější nebo že se budu. A to už si řekla, co si tam letos napíšeš. Teď možná no, nám teď říkáš, že trošku protože já se chci se co si napíšeš na papírek mezi svátky no. za měsíc, ale to už snad trošku naznačilo. <laughs> to už jsem naznačila, no. Dobře, Takže jo. zodpovědnější, méně dramatická. Méně dramatická, trošku <laughs> zodpovědnější k, k placení složenek a tak dále. Ale to je teď taky jako ovlivněný tím, prostě, že teď ten čas díky právě Stardance prostě běží nějak jako rychlejš, než se děje prostě to papírování, ale, ale takové věci, jo, no, to bych potřebovala trošku zlepšit, abych byla víc praktická v tom životě. Já musím posluchačům prozradit, že Verunka tady opravdu měla chuť si zkusit slowfox a možná slyším i posluchače, jak někteří říkají, tak ať si ho zkusí. Já myslím, že teď by nám to ty kamery hezky, hezky převzaly. Eh, dostanu se teď zpátky zase ano. od těch Vánoc k tomu našemu tématu, ale ono to spolu souvisí. Ty jsi říkala, že chápeš komerci, proto mi to tam skočilo k těm Vánocům. Protože to je téma, které bohužel to spolu souvisí a musíme mm -hmm. to nějak oddělovat nebo se tím prokousávat. Ty si napsala, v jednom rozhovoru mě to moc zaujalo. Vzala bych cokoliv, myslím, že jsi mluvila spíš o televizní filmové mm -hmm. práci. Vzala bych cokoliv, jsem jako divák, občas nemám vysoké nároky. Mm -hmm. To je mm -hmm. docela zajímavé, On se k tomu nekaždý přizná. Ne, ne každý si to myslí, ale někdo si to myslí a nepřizná to. Mm -hmm. Vzala bych cokoliv to tím, že jsi mladá herečka, vlastně stále na startu, to jsi. Nebo jak, jak jsi to myslela? Tohle no, mně přijde hrozná škoda se zavírat do nějakých jako škatulek, jo? Mm -hmm. že vlastně člověk má nějakou představu, že tohle by nedělal, protože přesně je to jako. Jakože komerční. Jakože moc. Relativně, něco. jo. Jenže mně to přijde všechno tak relativní, mm -hmm. že když najednou je to jako v uvozovkách teda neúplně dobrý třeba scénář, pokud mluvíme o filmové mm -hmm. věci, ale jsou tam skvělí kolegové, s kterými jsem ještě nikdy netočila, mm -hmm. tak mě zajímá se prostě setkat s těma kolegama a, a trošku jako zavřít oči nad tím, že ten příběh není úplně prostě světoborný a že to nebude zřejmě na český lvy a, a další věci, že to není prostě umělecky jako zase tak hodnotný, ale to setkání s těma lidma nejenom herecky, ale třeba i do života. A bude pro mě hodnotný. Hmm. A to stejně tak hezký. prostě třeba i jako s reklamou, jo? Že, jsem, že jsem dostala nabídku a dělala jsem prostě jednu dobu reklamu. A mm, je to věc, která prostě mě přijde, že patří i do naší herecké hmm. práce, pokud je uh, adekvátně ohodnocená, a je zase o tom, že jsem se setkala s hereckými kolegama, s kterými hmm. se vlastně nikdy úplně nesetkávám. A takže mám pocit, že je škoda se do něčeho zavírat, protože pak může přijít nabídka, která zrovna to všechno vyvrátí, a prostě se to stane. Hmm. A bez toho předchozího by vlastně ani třeba ne? Přesně tak. My jsme venku, no počkejte. Tak teď nevím, jestli jste mě slyšeli, anebo jestli jste slyšeli e, můj jingle. Tak já to řeknu radši ještě jednou, že jsme se krásně rozpovídali a zapovídali s Veronikou Kek Kubařovou právě o tom tématu, který jsme si předtím. E, vlastně vytkli, ale já skočím jenom, ty jsi byla v semaforu, Verunko. <laughs> ano. No prosím tě, my tady měli totiž krásný semaforský týden, vlastně jsme se dotkli všech generací od mm -hmm. roku 59 až sem, ale já tu neměla nikoho úplně takhle mladíčkého a o tolik mladšího, než jsem já sama, kdo byl v semaforu. Tak jak to, kde to, co to? No, teď tam jsou určitě ještě mladší, jo, jako, ale... <laughs> tak asi jo, Verčo. <laughs> ale, ale já jsem za to strašně vděčná, za tuhle, za tuhle, fázi a za to, že mě to potkalo. My jsme už na škole dělali představení ze semaforských písní Kytici a díky tomu, že jsme pozvali na premiéru Jirku Suchýho, Jitku Molavcovou, tak, tak, jsem dostala nabídku vlastně hostovat v semaforu a pak už jsem tam na nějakou dobu vlastně zůstala jako host teda, ale měla jsem tu šanci je poznat při práci, při hraní, při tvorbě a je to prostě, já miluji ty písničky, pro mě nesou nějakou neskutečnou energii legendární prostě a je to prostě pohlazení na duši, ale pro mě bylo jako super překvapení, že to tak je i v tom jednání s nima, jo, že ten, nebo s nima, mluvím o, o Jirkovi a o Jitce, Ani. že být s nima je opravdu prostě, jako že to je setkání s laskavýma lidma, který prostě opravdu takový, jaký jsou, to se promítá do té práce, Ani. že to tak je. Máš pocit, že jsi, že to tam voní stejně, jako to mohlo vonit třeba v 60. letech? Tím chci říct i v té energii, v té atmosféře, že se to jakoby nezměnilo díky nim, že to tam, že něco trvá, jaká spojitost s tou minulostí? Určitě, určitě. Jako, troufám si říct, že asi to, co se zažívalo tenkrát, se nedá mě, zažít, mě, protože rozumím. to bylo muselo být opravdu no, proto proto jako o obrovský. Mě. Ale je určitá, určitá jako esence toho, nebo mm. to, co sebou prostě ten Jirka i ta Jitka nesou, tak je, je opravdu legendární. Prostě opravdu tam se člověk dotýká hvězd pro mě, jako, protože to je mm. fakt jako dlouhá éra, spoustu věcí, ať už politických, lidských, uměleckých spoustu věcí, které jsou kolem nich, které zažili a které přežili a dokázali jít dál. Že to je opravdu pro mě, jako dlouho jsem překonávala velký stud a tak dále, ale oni tou lidskostí a tou vřelostí to úplně jako zbouraj, hned nabídnou tykání a je člověk s nimi na jedné lodi, tvoří s nima. No, staly se mi věci, že jsem třeba prošvihla výstup, Jirkovi suchýmu, Jako kdy vlastně já mám přijít. Jako si zůstala. Nebo, zůstala Aha. jsem prostě někdy, jsem zapomněla, protože to je jenom takový rychlý vles, takový for mm -hmm. a dál a pryč. Ale nechala jsem ho před oponou prostě s Jitkou Molavcovou. A já to do dneška mám jako strašnou věc prostě, že jsem tam nepřišla. A on byl tak ještě jako hodný, že když, jsem, když, jsme se pak potkali v zákulisí a já jsem na to opravdu zapomněla. Ty jsi vůbec ani nevěděla, ne, že jsi ne, ne, to prošvihla, ne. A, on ne. Ne. a on říká, ty jsi to prošvihla, viď? A já, oh, Ježíš, jako to je strašný. já jsem na ten výstup úplně zapomněla. Prostě, takže to je opravdu jedna, jeden z mých největších prohřešků. A je laskavý, přijme to, nehněvám ne, ne, se. ne, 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 jako byl vlastně rozhozený, protože opravdu ten rytmus toho představení, to změní, on řeší i, jestli se něco nestalo, kde jsem, proč jsem nepřišla, že jo? je to prostě, byl by mít v hlavě, co se stalo. Takže jsem ho rozhodila a to si opravdu do dneška vyčítám, ale vlastně jako to, jak to zvládnu, je i další důkaz toho, jak je to veliký člověk to je jasný. Já ti prozradím. Hrála si nevěstu pro mě ještě dotaz, nebo koho si nevěstu, no tu, tu dívčinu v kytici, co jí unese umrlec nebo hrála jsem koho v, v, kolovratu jsem hrála Dorničku. Já, já, já myslím, že jste dělali vidíš, ale dělali jsme, rynkošily. ale dělali jsme dělali. i rynkoři, no, no, a dělala takže... jsem tam tu panu. To je role, no, tu panu. ano, pan. já vidíš, ano, říkám ano. nevěstu, protože ne, ne, ne. On si jakoby bere. Ano, ano přesně tak. Já vidíš, že jste vlastně dělali víc těch věcí z kytice. Já to říkám, protože já to říkám teda i posluchačům, jako si dovolím v suvku. Já mě mé starší sestry o a od 14 let uspávali e, jako malou holčičku, roční dvouletou, tříletou, uspávali mě s touhletou kyticí mm -hmm. svatební košilí. Mm -hmm. Čímž se to nedařilo. Aha, chápu. <laughs> Protože já jsem si myslela, že velkým otevřeným oknem, kterým větvarali, přiletí umrlec. No, Takže zde naše malá souvislost s naším hostem Veronikou ke a budeme samozřejmě pokračovat. Kudy se život uvíral dál na dvojce? Jaké to bylo odejít z Rakovníka v 15 letech do Prahy? Byla jsi na to připravená? Upřímně si myslím, že vůbec, jo. Že, že to bylo vlastně dost šokující pro mě. A zrovna včera jsme se o tom bavili s Dominikem, s mým, s mým tanečníkem, no, my, my víme, my víme, Dance, s kterým trávíme hodně času bavili se, zrovna jsme se bavili jak o internátu, že jsem mu ukazovala, kde jsem bydlela na intru, protože jsem odešla fakt jako z dětského pokojíčku, prostě z holky, která v životě nejela sama autobusem nikam, já jsem nebyla žádný dobrodruh, jako že bych někam vyrážela a chtěla utíkat z domova, já jsem byla prostě taková ta spořádaná doma hodná holčička. A najednou jsem prostě začala bydlet na internátu prostě s budíčkem, jako se svačinama, s vycházkovou knížkou, s dalšíma holkama, úplně mimo, mimo svůj okruh přátel, rodiny v Praze ve velkém městě studovat herectví, který mu nikdo z mý rodiny nerozuměl, nevěděl, co se učíme, se se učíme, učíme líbání nebo co vlastně se tam jako učí na té škole. No i ty představy bývají někdy opravdu specifické. No, ano, ano. jsem fakt strašně často, doufám, že nezačneš kouřit a pít, jo, jakože to byla prostě, herec rovná se kouří a pije, jakože to jako Ale můžu ti říct, že já jsem z herecké rodiny kde se nekouří a nepije, nebo bez normální sklenky vína, jako to ano, ale opravdu se nekouří, nepije a přesto mě taky napadlo, že se tě zeptám, jestli se začala hned kouřit a pít, protože s tou konzervatoří a s tou Prahou v 15 letech se to tak nějak přirozeně spojuje, proto mě to vlastně zajímá. No je to tak, ale já jak tím, že jsem měla tenhle referén v hlavě, jako nesmíš to začít dělat, tak kouřit jsem nikdy nezačala, jednak protože uh, jsem na to neměla úplně peníze, protože jsem měla jako malý kapesný na ten týden. A ta krabička cigaret vlastně stála skoro stejně jako nějaký tričko ve slivě. a to už samozřejmě hmm. se jako vyplatilo si koupit to tričko, že? Takže, <laughs> takže to bylo i z čistě finančních důvodů. A um, to pití jsme samozřejmě, to jsme trošku jako zkoumali, jo. To bych zase jako lhala, kdybych řekla, že ne. Jako probíhaly party párty prostě v těch 15 jako člověk. Tak nikdo tady nejsme úplně abstinent. Se poprvé dotkne toho alkoholu normálně. a zkoumá, kde už to fakt jako není dobrý, ale nebylo to nikdy ano. nějak jako v nějaký jako hrozný míře, ale hlavně to nešlo na tom intru, protože jsem fakt byla pod dohledem a kdykoliv jsem chtěla někam jít a od někuď přijít, tak mě někdo musel vidět a zkontrolovat, takže to nebylo úplně možná jenom nejbezpečnější je pro Pražáka dostat Možná se na vlastně, vlastně jo, vlastně než... jo. Ale včera právě s tím Dominikem jsme to uzavřeli tak, nebo já že mi došlo, že vlastně, kdybych tam neodešla do té Prahy, že bych asi zůstala v tom rakovníku a už bych z něj nikdy neodešla. Že vlastně ten, že to byla taková fakt jako léčba šokem toho hmm. opustit tu nějakou teda dneska se to používá často to spojení tu komfortní zónu a začít hmm. se trošku snažit sama v tom životě, hmm. protože já jsem jako do té doby byla dost pohodlná, takže jsem vlastně musela začít tím životem nějak kráčet jako fakt, jako teda život tento zní dramaticky, ale prostě byla no to v jenom se, praha, je to, ale v té době prostě pro mě to bylo veliký, no, takže jsem to musela začít zvládat. Čím bys byla, kdyby teda zůstala v tom rakovníku a neudělala tento krok z komfortní zóny ven? No to je otázka, no, ale já jsem tak jako šla, vlastně mě vždycky lákal jako dramaťák a moje maminka je učitelka v materské školce, teď ředitelka, a hrála loutkový divadlo, takže jako zřejmě nějakou touhle To znamená, nikdo divadlu nerozuměl. No, no tak podívej. jako, jo, oni se tak jako tomu vyhýbají, že, že to jsou amatéři, ale chápe, vlastně chápe. rozumí. bylo to spíš loutkový divadlo, i babička s dědou dělali s loutkami. A loutky nekouří a nepijou. Loutky nekouří a no, Loutkáři, samozřejmě. Teď, kdyby to slyšeli loutkáři. tak... <laughs> loutky, já jsem řekla ne, já, vím, já, já jsem si představila rovnou ty večírky loutkařský. ale, no, no. by šla třeba v těch stopách té Asi jo, asi bych byla možná opravdu učitelka v mateřské školce. Někdy na dramaťáku. No, asi tak. Vím, že jsi psala o tom, že i padla nějaká slzička v té Praze, že to bylo těžké i po této stránce, to jen, když jsme začali tím smíchem a pláčem, že tam jo. byl možná jeden jedny ze slzíček, byly tam. Co tě odpoutalo? Co byl jako první jasný impuls, že to je dobrý a že jsi se jako chytla ty pro sebe v té Praze? Mm, já vlastně ne, jako vlastně. Asi až, asi až, hodně později, jako to potvrzení. Ale já jsem nějak jako věřila, že já jsem, to byl asi první moment v životě, kdy jsem musela uvěřit tomu, že je dobře, co dělám. Že tomu třeba nerozumí nikdo kolem mě, ale že, že já to prostě vím že mě to tam vede, že mě tam, jak hmm. to řeknu pateticky, ale já to tak mám, že mě tam prostě vede ta moje duše, že ví, hmm. co dělá, že ví, kam se vydává, že to nějaký ovoce přinese. Ať to bude, že, jako, že všichni vyhrožují, třeba herci nemají práci, nebudeš dělat divadlo, nebudeš točit. A já jsem říkala, to nevadí, prostě mám tady asi teď bejt, nemusím lpět na tom, že budu herečka, hmm. která bude takzvaně známá a úspěšná, ale třeba se vrátím k tomu dramatiáku, jako budu moci děti učit, co jsem se naučila na té herecké škole a že to bude mít pro mě životně nějaký význam že potkávám lidi, který mám potkat, který v tom životě mi ještě něco přinesou, že se máme prostě sejít a, a, a to bylo asi to potvrzení pro mě, že prostě tomu sice nikdo nerozumí, včetně mě, protože já jsem fakt trpěla, já jsem fakt hodně plakala, ale, ale nějak jsem věděla, že to má svůj význam. No, vidíš, a záhy se ozval pan Suchý a ty si mu klidně nepřišla na výstup. No přesně, vidíš. <laughs> Veronika Kekubařová, náš dnešní host na dvojice. Máme posledních pár minut, tak popojedem dál. Mě samozřejmě zajímá, co tě naplňuje teď, i když to asi tušíme a co tě čeká, dostaneme se k tomu, ale ještě maličkost, protože blízké setkání. Pochopila jsem, jak moc je pro tebe rodina důležitá, jak si náhle nečekaně a silně musela opustit, aby se sama našla. A e, to by taky sestra odešla do Kanady. To tak je tam stále. Ona teď tady byla, teď vrátila je? se po roce, byla tady stihla i pár jako pár přenosů s náma, jako ano. s tancováním. A dneska ráno zase odletěla. Ale žije tam jinak. To znamená nebo žila, tam to, rok, žila, žila tam, tam rok, žila tam rok. Žila tam rok. A no. teď tam bude zase na dlouho. Teď tam, nebo zase, se vrátí? Teď tam zase, jako ona tak jako neví, ale na půl roku určitě tam zase bude. Je to připadá takový podobný vlastně, že další dcera podobným způsobem rodičům vlastně odjela, někam to se do se Skylosetě jela tam za ní. Byli jsme tam v létě, byli hmm. jsme tam v létě s Pavlem s manželem a s maminkou mojí a strávili jsme tři nebo čtyři týdny společně ježděním v autě, s paním, prostě na úplně opuštěných míst, hmm. bez signálu v lese, ale podotýkám s tou naší maminkou, jo, která to zvládla jako fakt hmm. neskutečně, jako že ten nekomfort úplně, jako fakt spaní, prostě myši nám běhali po autě, jako místama to bylo fakt hororový. <těji> uh, a ona to všechno zvládla, bylo to vlastně fakt, byl to jako dojemný čas, jednak na, s náma tam, hmm. jako a i to, že tady vlastně jsme nechali tatínka, který jako hlídal jejich kočku a našeho psa z nějakých důvodů prostě jako ne neodjel. tak i to jejich odloučení jako maminky a tatínka bylo vlastně dojemné, dojemný, protože pak, když se shledali, tak vlastně bylo vidět, jak bez sebe tady byli jako smutný hrozně. Tak se jako potvrdili, jak si stále, potvrdili. Ano. To nevím, jestli by se zlobili, že to řeknu, ale no možná to je in intimní. No prostě si psali vlastně i nějaký vzkazy celou to dobu, zký. jako fakt to bylo, fakt pak jsme brečeli všichni, když jsme se to dozvěděli, jako že, ne, že by naše rodina byla taková. Jo? Já jsem patetik, já to vím, já mě dojímá hmm. všechno a všechno prožívám. Vzpůsobu, a cítit to věci vědělu. hluboce není vůbec trestné. Ale že jako to je právě, hezké. že jako tak jako na povrch vlastně to, že i oni jsou jako schopní přes ten humor, nebo můj tačka je takový jako spíš jako chlap, jako stavář, jo, že ano. se s tím tak jako nemáže a všechno tak. No, dobrý, dobrý, dobrý. Ale že to právě o to bylo dojemnější, že si vlastně takhle vyznali lásku, že udělal spoustu věcí, opravili lavičku, kterou jí kdysi dal. Prostě hmm. vlastně to bylo fakt jako hezký, tak jako rodinný potvrzení toho, že i když jsme daleko, tak pořád jako rodina Prostě jsme rodina. Si ty odchody, no. toho tak vyplývá, jak ty odchody jsou vlastně něčem přínosné, i když tak třeba nevypadají. On se takhle za chviličku blíží v podstatě konec Stardance. Bude to, bude to podobné opuštění eh, něčeho důležitého pro tebe v životě? Rozhodně. Já to teď ještě neumím vůbec pojmenovat, zařadit, ale Stardance byl pro mě sen byl to pro mě dlouho sen, který jsem si myslela, že mě nemůže potkat, že nejsem jakoby natolik známá herečka, aby, aby mě mohli oslovit do takové věci. Takže mě to překvapilo, potěšilo. A to, že to probíhá tak dlouho, že tak dlouho toho můžu být součástí, je pro mě opravdu Opravdu krásný. A to, že jsme se potkali ještě tak skvělá parta lidí i společně s váma hmm. a i s Dominikem, nějaké chemické setkání prostě dvou lidí, dvou jako umělců, kteří se i na tu věc hmm. dívají stejně, je výjimečný. Takže já jsem zvědavá, co se z toho všeho vyvine a kam to ještě ten život rozvine dál. Hmm. A co ti čeká dál třeba v divadle? Nějaké zkoušení možná na jaře, protože Ivan Trojan chystá novou věc, svoji svou, svou druhou režijní věc mm. jako režisér. A tam ještě nemáme úplně ujasněné obsazení, takže nevím, jestli tam budu nakonec mm. nebo ne, ale budu ráda i za zkoušení s Ivanem a budu i ráda za volno. Jakože mám ráda mm. volný čas, nejsem ten typ herečky, co by se bál, že má volný diář a měl z toho paniku. Já mám ráda občas mm. volno a čas na psa a na les a na sebe a na rodinu, na kamarády tak ať ti přijde na tu tvoji cestu, Verunko, úplně přesně to, co má. Děkuji. A ať to přesně poznáš. Moc díku za návštěvu ve studiu. Děkuji za a já tady pozvání. máš malou skleněnou kostičku. Je, a, já a na tebe asi... vždycky tě poslouchám a tohle jsem si taky přála. Takže to je taky sen. Tak to Děkuji jsem ráda, že jsme ti splnili přání. Děkuji. Naším dnešním hostem byla Veronika Kek Kuvařová na dvojce. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.